Strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Takže budete počítat, příklady na písemné odčítání a sčítání. První dva příklady vypočítám s vámi a potom vám dám příležitost, abyste počítali sami. Takže jdeme na to. Musím si uvědomit, jestli je to sčítání nebo odčítání. Je zde minus, takže odčítání, co budu říkat a kolik je. Ze spoda nahoru 7 a kolik je nula? Nejde, takže si půjčím desítku. 7 a kolik je 10 a 3. Půjčil jsem si, vracím. 1 plus 4 rovná se 5, ale pozor, a kolik je 0? Zase nejde. Zase půjčit. 5 a kolik je 10 a 5. Půjčil, vracím. Dám dohromady, 1 plus 2 rovná se 3 a kolik je 8 a 5. Tak, tady mě vyšel výsledek 553 ukážeme si ještě sčítání. To tady nemá žádné znamenko. E, co se říká? Plus, jo. 5 plus 5 rovná se 10. Nulu napíšu, jedničku připočtu k vyššímu řádu, čili k desítkám. 1 plus 0 je 1 plus 9 rovná se 10. Zase napíši 0 a zase tu jedničku připočtu k vyššímu řádu, tentokrát ke stovkám. 1 plus 4 rovná se 5 plus 3 rovná se 8. Takže výsledek, součet tohoto příkladu je 800. Tak a nyní vy tuška, papír a můžete začít počítat. Vypněte si video, já vám za chvíli ukážu výsledky. Tak, teď. No a kdo si video opět zapnul, tak ukazují řešení. Tak ten příklad, co jsme počítali spolu, máme dobře. Takže tady, pozor, tady jste si museli počít, vrátili jste, proto tady je ta jednička. Aha, 3 a kolik do 4, 1, 9 a kolik do 16, 7, takže jste tady vrátili 4 a kolik do 4, 0, a to se tam napíše. Takže teďka tady, ještě abych to viděl. 800 máme dobře, sčítáme. Takže 15 a 1, 10, 11 a 1, 9. Uhum. A teďka 12, 9, 16 a 1, 4, 8. Dobrý. Tak, zkontrolováno, máte dobře. Tak jestli máte, tak třeba dál pokračovat nemusíte. Ale jestli tam byla nějaká chyba, tak by to chtělo procvičit dál. Tady jsou další příklady, takže opět tužka papír, vypínáte video a počítáte teď. No, vypočítaných dalších šest příkladů, jdeme se podívat na řešení. Tak odčítání, tady hlavně pozor, takže 9 a kolik do 16, půjčili jste si, to je 7, jedničku vrátíte jako by k nule, 1 a kolik je, půjčíte si do 10. 9, vracíte 1 a kolik chybí do 9? 8, takže to byl asi nejobtížnější příklad tady. No a tady co vám přišlo obtížné? Třeba tady ten prostřední, 12, 2 a 1, 10, 19 a 5. Jo, to je dobrý. Tak fajn, teď už by to mohlo být lepší. Takže pokud už jste vypočítali i tyhle příklady a už tam nemáte chyby, tak o vás mohu prohlásit, že umíte písemně sčítat a odčítat.